Takže já vás zdravím. Chtěl jsem vám tady ukázat sadu z AliExpressu. Jsou to pojistky automobilové. Nekupujte si to. Vypadá to hezky, má to pěknou krabičku. Hodně kusů. Jo. Člověk by si řekl, bomba, jako pojistek i z krabičku za pár korun. Jo, akorát, že ty pojistky trošku nefungujou. Zkusil jsem jich pár tady na zdroji, co máme tady k dispozici, a tady třeba je 2 ampérová. Ta se dřív rozstaví, než aby schořela. A normálně jsem do ní pustil 15 ampér a furt drží, jo. To samý tadyhle 10. Jo, taky. Prostě neschořela. Začne se to tavit, začne to hořet, ale neschoří to. Já vám tady ukážu, tady vemu z krabičky čerstvou 2 ampérovou, jo. Připojíme si ji na zdroj. Takže moment, já to tady musím nějak pošéfovat. Takže pojistka připravená a jdeme na to. A už to jede. 16 A, 16,3, ten zdroj víc nedá. Za chvíli se pojistka začne tavit. Jo, je to takový malý topení a no to není vidět, ale už začíná smrdět. Už se to začíná kroutit. Jo, vidíte tady u té jedné svorky. Jo, skoro 17 A tam teče. A už se taví, už se to kroutí, jo, už to smaží, dráty se zahřívají, čmoudí to 17,2 A, vidíte to, a 2 amperová pojistka, jo, ani hovno, já to vypnu, abych si neskuril zdroj, protože už to začne hořet, kurva, pardon, takže já se tam omlouvám za ty sprostý slova, ale takhle jako 2 amperová pojistka by asi jako neměla fungovat, no, takže nekupujte si to, jsou to vyhozené peníze, jako krabička vám asi zůstane třeba na šroubky, ale ty pojistky bych teda vyhodil do popelnice, takže se s váma loučím a čau.